Čau ty lesnická svině. Huh? What? What the fuck? Very interesting. Squirtle, squirtle. Hell yeah! Fucking finally! To nevěstí nic dobrýho. Čo, proč nejdeš, kurva, vole? Jeď ne, vole. Jsi za píču, ty vole, jsi božrá, nebo co, kurva? Ježišmarja. Jseš normální, kurva? To není normální. To je za píču tohle, ty vole. Ježišmarja, vole. Jsem ještě neviděl, ty krávo. Baba, vole. Stará, vole. Mrdáme báby. Mrdání stářem, tak to prý teďka jede. Mojí nový holce včera bylo 65. Pro tebe! My ti děkujeme, pane. Mission failed. We'll get them next time. Šperská lesnická, ty vole, teď nevím, jestli je to žena nebo kluk, do prdele, to je jedno. Čau lidi. Dankeschön.